I've paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. I've had my shouts and kicks in my face, but I've come through. And I need to go on, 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 on. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. Za tohoto vývoje zápasu pro nás celým jako bodem. Bych řekl, že se prohrávali 0-2 v prvním poločase, pak zabojoval Berger a dal dva góly. V průběhu asi tak 3 minut a chtěl bych pochválit tímto celý svůj tým, že bojoval statečně a další zápasy, to myslím, bude taky napínavé. Ještě bych rád tady poděkoval faninkám České republiky. My bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race. Ve kterém Chorvatsko porazilo Kamerun 2-1. Dám tady na rozhovor pana Karla Slováčka z řečeného Bergera. Dobrý den. Jste šťastný, že jste konečně neskončil čtvrtý? No, konečně se nám to podařilo, sice šťastným golem, ale vzhledem k tomu, jaké jsme měli neštěstí v předchozích zápasech, tyčky, břevna, tak myslím, že to je zasloužené. Ano, v předchozí Niva Cupech se po každé skončil čtvrtý. Myslel jste si před tímto Niva Cupem, že byste měl šanci vyhrát Niva Cup? No, věřil jsem svému týmu, ale bohužel první zápas jsme projeli a v tom rozhodujícím už nebylo dost sil na zvrat. Právě jsme viděli záběr na hřiště, kde se stala nemilá událost. Pravděpodobně. Pojďme se teda zeptat, jak to bylo. Dobrý den. Pozdrav pánku. Můžete nám ve stručnosti říct, co se stalo? Stalo se, nestalo. Za devatero horami a devatero lesy a devatero řekami přijela Argentina. A jak vidíte, já jsem typický Argentinec. Dlouhé vlasy, snědá pleť a tím to začalo. Nemůžu, protože nevím. Ke zranění došlo při fotbalovém zápase. Běžel jsem s míčem sám na branku. Už jsem si myslel, že skóruji a najednou vyběhl do hřiště krtek, ukopl mi míč a já jsem nakopl toho krtka.